Hellas LED Club je tady od roku 1999. Nikdy jsme nepřerušili naší činnost a to ani v té poslední neobvyklé době dvou let. I tak jsme dělali všechno pro to, abychom udrželi most mezi námi a přinášeli vám užitečné informace, také inspiraci a pocit, že nejste sami tom budeme pokračovat i v roce 2022. A připravili jsme vlastně na webové stránce nové možnosti členství. Poslání a moto roku 2022 je síla. Bude, budou nás provázet dvě mandaly. Ta první je z mé tvorby, Etern by Helena a jmenuje se Síla. Je plná ten obraz je plný dynamiky, odhodlání, energie, ale také kruhu. Kruhu eh, jako symbol eh, celistvosti, harmonie, ale jsou tam i eh, takové ty mosty ven. Takže ne v kruhu, ale ten kruh jako cyklus života. Ta druhá mandala bude tradičně z pera či Pastelky, uh, úžasné petry Němečkové, uh, Lapetěn, Koučky a Malířky. A já věřím, že v tom letošním roce uh, budeme společně uh, budovat něco moc a moc hezkého. Připravujeme komorní butiková setkání a brzy vás budeme informovat o dalších informací. Nová webová stránka, nový Helas Ladies Spravodaj a nové možnosti zapojení se a členství. Těším se na vás. Vaše Helena Kohoutová.